Další díl Shadow Warrior 2. Natáčel jsem i videa Super House of the Ninja, tak jako i Shadow Warrior. Úplně jiná hra, ale taky Smashing Game, úplně drsná. Fighterská, tyjo, tam byl nějaký rekord největší, zatímco byl nějaký světový nebo co. Nějaký 1200 floor. A já jsem se na tím trošku víc v posteli, když jsem ležel a hrál jsem si ju jen tak, tak jsem tam nahrál 360 tisíc floor live v živém přenosu, protože mě to jen tak bavilo, takže... Ale to je jen tak z minulých videí, dají se najít taky. Ale... To už je celkem nějaký ten měsíc, ale jako úplně mega rekord jsem tam dal. Tam byl Xcore milion něco. Milion něco prostě a já jsem tam nahrál 360 milionů, úplně strašný číslo. Vždycky takový floor, třeba 5000 úplně, když jsem se nudil, ale když jsem dal těch 360 tisíc floor, tak tyjo, to jsem hrál 15 nebo 20 hodin, když jsem teda natáčel. To bylo ještě na starým Predátorovi. Na tým, kterýho jsem měl před dvouma rukama, když to tak řeknu. Teď jsem musel přejít na novýho, protože ty nový hry jsou náročný, jak prase. Byli na max grafice, ale jsou fakt pěkný. Nejlepší to má PlayStation, že jo, tam si to koupíte a stojí 10 tisíc, je to na velké televizi a nestaráte se o náročnost hry vůbec jak na počítači. Tady je to fakt brutální. To vyzkoušet svůj palepnost. Far fucking side, bomb, son of a bitch! Wow! To mi připomíná trošku těžký kilomec GTAčka, ale možná je silnější. To chce mít 1000 nápojů do něj, ale abych si s tím mohl hrát, nebo 4000, a ne tady kmachrovat ze 100 ze 200, já si chtěl jen vyzkoušet. A tady vítá nějaký bossmít. Sikra, tak to vůbec nemůžu vlásce. Mě to musím chytřit. Bomby krese faka. Nevím, asi se o první zbavím, tyjo. Vůbec to. Vůbec náboje do ničeho na bossa. To je fakt vůbec. Jak mě hledá. Já ho myslím z takové blízky, viděli jste to. Ještě mám náboj na nula, tak to je. Nemám, nějak. Well, what do you know? Bigger really is better. Já jsem miser, to je sakra nějaká.
to je začátek kola, tak málo náboj, aby si to mohli. No teď jsem dal dobrou šupu. Kde jsou pysko? Ale je to pěkná mapa na duel. Ledovou asi do něj nic nezapisuje. Jo, tak to dostanu. Hold yourself together, man. Za mnou netroufne si myslím. Se blíží k mečem nebo? Kde zmizel týpek? Ze zadu, jak mi to vyšlo pěkně, tady už věc. Jsou nejlepší, krasivecký zvuk. A teď jsi všechno. Příjemný musím všude všechny dále pozbývat. Zářez. Pěkně. Tam bylo podle nich mám jít už. Tady to musíte asi v tým baráku vytvořit. Thank you.
Tak tady jsem vystavil. Fucking Zai, you ugly son of a bitch! Kdybych chtěl jen zemřít. Ale já mám něco pořádnější. Tady fakt nic není už. Prohledám ten začátek, když už mám takový. Prohledám je hezky. Ale tady něco mohlo být ještě. Dobře jsem našel. Ale co je tady? Ta zbraň by mě zajímalo. Tohle je dost lepší, tedy jo. Upgrade je tady. Co jí dám? Damage convert to ice. Electric. Tady je všecko jedinečné. Moc damage 115%.
Kdy to tady bylo teďka? To je drsná, bazoku nemá. You demons really do look alike. Rukádu, ať si můžeme podělat taky ruku. Dostal do hlavy pěknou kropku, je tady ice cream, ale rychlost.
think I recognize this area. Yeah, this is definitely looking familiar. Oh shit. It's Mezu again. Get rid of him. Co tu děláš, Mezu? No way. To what do I owe this pleasure? Oh, I didn't come to see you, you washed up pile of demon crap. I'm looking for the Yakuza's big boss, the Oyabun. The Oyabun? Do you really think he'd hang around here with ruffians such as myself? So you know him? Oh, he's quite a fascinating character. What will you do once you've found him? Chop a few pieces off him. I only need one. But with this guy, let's just say it's personal. Oh dear. I don't think he'll stand for that. Everyone has a breaking point. Mamushi Heika certainly did. Nonsense! She would never betray me! Betray him? So, you're... No, it's not possible. There is no point in secrecy any longer. My goodwill attempts have been terminally undermined by my misbegotten offspring. What? What does a god want with a Yakuza boss anyway? I needed something, she needed something. Oh, I remember now. You provided the muscle to keep her in power, and she let you violate her daughter. Cute. I wouldn't expect you to understand. Oh no, I get it. Power for sex. All this derangement in the book. And hey, you even got a kid out of the bargain. She is no concern of yours. Well, I hate to break this to you, but daddy's little girl is all grown up, and she's not your biggest fan. Feelings of the half-breed are of no consequence to me. I'll kill him. I'll kill him dead. When you're coming back, Dad, I don't know when, but we'll have a good time then. Dad, you know we'll have a good time then. Ah, gets me every time. I'm glad you amuse yourself so. The rest of the world laughs at you. Why shouldn't you join in? I'll take laughing stock over a rapist any day. It was a business arrangement. You keep digging, buddy. There's a pony down there somewhere. If you've thrown in your lot with my sister, there's nothing I can do for you. She is as duplicitous as she is asinine. Oh, and I'm terribly sorry, but I can't spare any body parts today, Lo Wang. But be sure to come see me after my dear sister hangs you out to dry. I do so enjoy a good laugh. I'll be in Mamushi Heika's old office above the laundry. Whew, there goes the neighborhood. Oh, and just so you know, I do take starch in my shirts, but not too much. Makes me itchy. Have a nice day, dick face. Zduš, ten nám teda moc nepohl, kámo. Tak ten nám moc radost neudělal, u nás ještě donutil odportovat se. To je Sloan. Ale máme super zbraň, ta která vyhazuje celou místní zbrojstvu. Celou jeskyn dokonce, haa. Kdo dobrá paralýze, tady už jedno trefovat. Na ty vodní by mohla být dobrá. Well, that explains a lot. Yeah, like why Mamushi Heika sent us on that bullshit errand where we accidentally met him. And why I felt like a freak my whole life. Well, I'm glad it was edifying for you, Dr. Fascinating. Remind me not to rent you space in my head again. I've had enough of your screwed up family. Oh, and I suppose your family was better? I've been on my own since I was 5 years old. I barely remember them. I've spent 3 years with mine and I can't forget a moment. Wait a second, you... I meant... 23? No, wait, that's impossible. The collision was 5 years ago and Mezu couldn't have met your mom before. Oh my god. Seriously? You're 3 years old. I have a 3 year old running around inside my head. A 3 year old half demon. I'll reassure you. Let's go see your auntie. Maybe she'll be able to add some kind of toxic cherry to this shit sundae. My
bravest warrior. You have returned to me. Could she be a little more smarmy? Shut up. I'm afraid I don't have good news. Frustration is just the universe tickling your belly. I didn't get the hand. You are alive, though. Where there is breath, there is hope. Where there is breath, there are bullshit feel-good platitudes. Have I done something to anger you? No more than anyone else who almost gets me killed. Oh, the Oyabun gave you trouble then? Only insofar as he's an immortal demon lord. The Oyabun is Mezu. So it is. Wait, you knew? That two-faced, conniving little... It was obvious from the way he conducted his affairs. Let's just say it had my brother's... aroma. So why did you... Oh, you were trying to kill me! Figures. Oh no, I never meant to harm you, my noble champion. Well, you got a funny way of showing it. I was, however, trying to kill her. Her? Your little hitchhiker. Kamiko. Indeed. And me dying in the process was... A regrettable side effect. I feel absolutely dreadful about it. Oh, you poor thing. But it seems I underestimated you. You chose the path of non-violence. As did your brother. No matter. I had hoped to keep my conscience clean on this, but desperate times call for violent deaths. Gozu, dear. Yes, mistress. Can you please kill this man for me? Yes, mistress. Oh, there's a good boy. Goodbye, Lo Wang. Do try to stay dead this time. Hey! Wait! I was... Just a heads up. When I get out of here, I'm planning on destroying your entire family. I will hold your coat. You feel lucky, chump? Pull yourself together, man. This. It's sealed with some kind of chi power. So, unseal it. What do you think I am? You know, your uncle wasn't too shabby with the chi magic. You think his sword could help? I don't see too many other options right now, do you? Hey, you don't think any part of his energy might still be in this thing, do you? Oh, you mean like maybe your old friend could magically but heartbreakingly speak to you from across the grave? You think? Wait, shh. What? Listen. What am I listening to? The sound of gullibility. Whoa. Something's happening with this sword. I know. I'm focusing my chi through it. Hold it out. Okay, there. You... Whoa! Thanks, old buddy. You and your niece make a pretty good team. Huh? Nothing. Mrknuto. 107. Zajbacu 83.
Ty frosty, jo. Shield effect damage. Ty prsa půjce. ...26... ...83. Nemusí být Frosty Spence. Na mý masakér, ty nemá. Weird. Why? I thought when we got out of that room we'd be able to teleport, but I still can't feel the statues. It's like something's jamming me. Ah. Could it be those two giant sparkly towers? Maybe. I should probably destroy them, just in case. A co bylo na té druhé straně, když tam nemám být, tam něco může být. To mám mít na obě strany, už to vidím. Co je dovatí ještě na tým McDonald's proti? To je regenera, já člověk peserý, to je tam velká. S týmhle se netrefí normálně. Posraná nemocní štve. To jsme skoro na té hlanci. I love the smell of demon guts in the morning. Ještě tady mám zakill, APčka naplnit. Zadovatí jsou pěkně nepříjemní. Jo, tenhle ten meč mám taky. There we go. One tower rubbleized. Is that even a verb? It is now. That definitely changed the interference patterns. If you break the other one, I might be able to get us out of here. Destroying things is how I swayed my crippling fear of impotence. That's awfully insightful of you. I just figured I'd beat you to it. Thank you.
ten má velký enemies dobrý hlas. Není špatný, musím říct. Looks like this is in your month. I love the smell of demon guts in the morning. Vůčku jsem byl u lékárny, úplně jsem se dotýkal. Tak ten je to zde naštval. Tady už jsem stál. A nevím, jak jsem pošel. Faka faka takovej vodku. Budu se muset asi projít dolů. Podívejte, kam jsem se dostal. Drsnice. Na místo pohřebiště. Dívejte. Místo smrti, tady padají už jenom úplně ty koneční. Tady zůstávají. Ty, podívejte se na démon, ale smrt úplná. Kdo se dostal tak hluboko? Tady je i černý špinavý dešť. Horší jak ropa. Tam už čeká smrt, ještě tam je nějaký místo temnoty. Ty vole. Jsem krvá, spadl jsem špatně. Takový vodkov šmovětý. Ale podívali jsme se na nádherný místo. Goes the tower. How is the weather now? Sunny skies, we are cleared for takeoff. Let's go stomp some demon butts. Hey, those are my people. Everyone's somebody's people. It's víme, their fault vypadá, they get dole, in my way. Světlo. Před chvíli jsme tam byli. Úplně dole. Úplně dole. Return to Dragon Mountain. Ale my si hodíme hned. Místo téhle té zbraně, tu, kterou sem patří. Ty ale hodil bych tam nejradši nějaký z těch ještě. Granátové ty tam mám. Tam ta brukáda je strašně dobrá, ten Hauer.
Co to jsou pak šitky? Všecko. Které se portní věc, šupy to pesto. I hate to do it, but we need to go see your pop. There has to be an way. I don't like dealing with him any more than you do, but Smith is dead, Gozu hates me, and Amiono is cuckoo for Cocoa Puffs. Mezu mám místo po mrtvé. Mezu, you may be a supernatural pervert, but you had your sister's number. She tried to kill you? What a surprise. Not the first woman to put a hit out on me. And you've come crawling back to ask my forgiveness. Not exactly. More like a favor. Why would I do anything for you? I think we can help each other out. Go on. I have information about Kamiko. I've seen her. In the forest, drinking from the dark pools. Corrupted beyond all recognition. And why did you father her in the first place? The gates must be resealed. I used Amiona before, but she has proven infirm. Yeah, try psychotic. I am made of sterner stuff. I wanted the seal to endure this time, so I planned to fashion it from something which sprang from me instead. It was all for naught, though. Kamiko is beyond hope. Tell him. Really? Do it. Tell him I'm here. You know, that's just her body. Her soul is intact. What? Where is she? Right here. Your mouth was making those nonsensical sounds again. Can you do something about that? She's in my head, dickwad. What? I don't think... ingenious. I'm impressed. Better yet, I have a serum that will reverse the damage to her body. If we can administer it, can you put her soul back? Sister Wang, I believe we have an understanding. And hello, Kamiko. It's good to finally meet you. Even if it is through this lesser creature. Fuck you very much, you miserable piece of shit! Ayara! Yeah, she's very touched. Let's get to work. Lumberjack Curtis? Na démony, jak... Hello, ano. Já se jenom chci vrát semka i na to, co to je. Safe shotgun. Jednohlavňovka nebo dvouhlavňovka, ale vidím, že to je dvou zmáčlovka. Takže ta vypadá celkem solidně zabijemce. I have dispatched scouts across the breadth of our Mishima. Kamiko's body will be found. In the meantime, there is something I need you to do. Oh, now we're favor buddies. Did I miss something? This benefits you as much as me. It simply won't do if we save the universe minutes after my sister destroys it. You have a point. Have you noticed all the crude in the forest? It's been around since the collision. Not at this volume. In the past few weeks, Amiona's priests have been conjuring it everywhere they can. I think they are trying to destabilize the gates. Maybe someone just did a shitty job sealing the gates. The seal would have held if you hadn't meddled in affairs beyond your station. Hey, it was in the service of kicking your ass. I think history will forgive me. We'll have to see about that. Amiona's high priest is out in the forest spawning ooze. Is that a euphemism? Go and stop him, you idiot! Okay. Hodně málo peněz máme už. Ale první hned vyzkoušet nový řemeslo. Tyjo, to je veliký. Tyjo. Tahle si někdy. Znáš to Wow. Demoni! Wow.
co mám hovnutý, co jsem tam měl. Tak jdeme hned oblíct. 131 se vším všudy. A tahle. Vypadá směšně. Swift Soul of Peril. Damage 22%. HP after enemy kill 6,9. Damage 23%. Ten chance to restornovat zela jedna Fury on hit. Damage to small enemies, 16%. Children critical chance. Speed 250 damage, on jsem chtěl všechno jen projíždět. Co je jenom nedáme šerý. Critical chance, aby... Damage 15%. 244. Damage 13%. Damage to superior critical chance, tak to je nejlepší tady. O, obrovská to zbraň. 250 damage. Jo, tak jdeme hned splnit misi, ale máme už 10 bodů. 11, super. Takže jdeme tady dát level 5. Shadow Fury Duration 67%. Hustý. Tady všude po dvou. Reload time. Ale inactive weapon to by automatically. Aktivační. Auto-reloaded. A ještě tady je dobrá věc. To bude démonský silný. Mission. Uděláme ještě v týdne díle tuhletu misi. Dva pointy a tady máme tu zbraň, co jsme si mohli koupit. Tu shotgun, co nám nabízel, ale vzali jsme něco lepšího. Pump action shotgun. Tyjo, ta vypadá taky dobře. Jsou pěkný. Tak nechme jeden výhodílu.
úplně největší damage parádní krásnou motorovku. Doufám, že tam bude ze začátku nějaký demon velký jak nebe, ať ho můžu naporcovat na kostky. Viking Slave, pravý pláten. To by byla nejvyšší odměna za naleznutou nejvyšší truhlu. Některých z mých videí, ale na to nikdo neměl. Super challenge, pokém přímo ode mě. Vložený v jakékoliv hře, co streamuju, natáčím a tak, takže ten, kdo objeví nějakou truhlu, hned napište a jde tu nějak natáčit. Můžete dostat odměnu z ní. Víte si, kterých teď ukazovat nebudu, protože už byla jednou ukázána na někdy. To se může taky hodit, když to řeknu. Teda byla ukázána už víckrát, ale to se nemá radit až do nic. OK, jdem do dalšího dílu, šup, šup. Teď ho chci vyzkoušet v akci. Tak pěkně postupně a od spodu. Co to mám za zbraň, by mě zajímalo, protože... Asi nebudu používat ani bazuku, pokud nebude něco tady na dálku. Snad mě nevypadne z toho komple, musím chvíličku to uskočit stranu. Moc krve. Patent Morbat. Bojte se. Tady vyvraždím všecko tímhle kole. Hledám živý.
Templý. Všecky. Tam je zakašláka slabýho. Jsou úplně dole asi. Úplně nic proti tomuhle. Můžeme, jak to jde dolů. Takový náš 1300, tak hej, to je jak ta atomovka, co mám zelená. Nádherný místo. A damage úplně... Jo, tady je truhé všude. To je takový místo plný všeho. Barák naporcoval hned. On spadne vedle, to je tak. Riskovaná. Together, man. Superior, dívejte. Pryč je Superior. Ta motorovka, teda ta pila předtím a toto, tohle ta zrůda, dívejte, tam ten kašpar na vrchu, jak ho složím jak máček. Jo.
je možná jeden z největších, co tady zbývá. Dějte co z něj, já jsem jenom k němu vyšel a pořezal jsem ho. To prostě, dojdu, pořežu, nevidím tím žádný problém. Je to stejný jak toto, jak dojít sem, to mám prostě tak za nic. Do ní narvu brutální legendárky, všecky věci, co najdu. Já se schválně ještě podívám, co umí tady tahle ta fajnová láska. Vejpun, co tam mám? Damáč to superior, takže musím hledat samý damage. A nějaký tady meč, to je výsměch. To je výsměch a toto je taky výsměch. A i tady tohle ozubený je silnější jak toto a toto je prd. S tím bych to mohl vyčistit tak maximálně, ani to neby se to rozpadlo, toto je brutál. Takže najít samý damage a dát tomu damage. Life Drain, to ani nepotřebuju. Dát tomu prostě jenom damage, legendárky sami nejlíp. Skill, mrknu na skilly 0, škoda. Ty dva bossové, doufám, že vydrží vlastně trošku. Nejsou to ty kubové, dokud to bude silnější. Bylo jasný, já jsem tam stál v nějaké větvičce a neměl jsem se hýbnout. Blbá větvička. I to, o to se dá zakopnout. Co to bose tady? Teď mě teda vyšlo rovno, jak mě zabila ta větvička, posrán, ale nemám teďka i Life Drain na max, teda ten Blood Damage. Nic není. Takže tam budou dole ty dva démonský obři. A jdu postupně, i když nestojí za to ani. Tady bylo to místo, kde jsem umřel. Ten je teď pěkně nepříjemný.
Tak ten dobrý. Alfa dobrý, alfa dobrý. Mám ještě to, já jsem si nějak ale umět doplnit, když jsem mrtvej, tak ještě můžu žít, kdyby to, ale nevím, jak to používat. Teď já si nemůžu doplnit, já mám last chance, stand, nebo co to je za vlastnost. Neviděl vůbec, to je úplně peklo. Tady má i healera, že? Ne?
sbírám jenom samý body. Tady jich mám taky dost celkem. Second chance, ale když ke mně nejde, tak je debil. Tak co mám si udělat? Tím jedovatým se nedá vůbec přiblížit, každý. Musím prostě rozkompit úplně. To je skoro smrt. Jaký smrtně vidí dole. Nečekal jsem tady jaký veliký ámky. Tam je smrt dole. Jo, ten last chance je dobrý. Yeah.
Žádná truhla, nikde nic. Tak to jo. To mám velký respekt. Dívejte, jak je velký. Super boss, tak tenhle bude úplně mega ultra. Radši jdu na toho druhý. Tady si nebudu dobře pamatovat, ale to jsou netuky. Musím na něj. Ještě k tomu se zadu dívejte, jo. Mám strach, že mě to dojde. Help me, help me! Mám to přežít. Mám to prostě přežít. Ty pičo! Tak ty co měl štěstí, já jsem to přeskočil. Tyjo, taková rychlost božská. Hej, to je boj, ty pičo. Ty pičo. Já nevím kam, ale nemůžu stát na místě dlouho. To jsem ještě neviděl. On vydržel plnou palbu, extrémně damage, super. Je za mnou, že jo? Takže rychle jsem! On skáče kam chce. Ten mě, myslím, dá na jednu ranu. A to byl se za mnou, ještě jsem do něj byl, abych měl největší damage. To už je z něj zvíře přestatu. Tam by mohl být napsaný Warden. Uuu, jsem se nekal. Blízku k němu nemůžu, to vím. Ty biče! Já že se jenom otočím! Ty biče! Ale tady se zapotnul asi.
ale on... Vidím, že jim učí hodiny. A tam nemůžu k němu. Dívejte, jak zabíjají se. Takový damage rychlej má. Ty vole, to je velký jak ty strom. Vím, že nesmím stát blízko vedle. Tady klítá i kusy nějaký masa. Tak teď jsem ho úplně jak Toro. Já jsem si došel ještě někdo, jo? Tá, tak tohle když dělá, tak to dává hýkášku. Řázeř nemůže udělat. Hej, to nechce umřít. Budu mu říkat jenom páteřník. Tady běhá někde smrt. Hey.
Velký se vrátil asi, tak toho musím jít dokončit. Všechny náboje, všecko pryč. Jak se ozývá v dálce, slyšíš? Už se pravej ruku si pro nesmrtelné ve své podstatě pořád. Kdyby na toho musí odporit. Teď ho musím konečně neudělat, protože tam si chodí. Dívejte, co z něj padlo. Z něj padají vlastně ty nejlepší věci. Jsem mu zabil třikrát, ale a dvakrát rem enrage jsem na něj potřeboval. Celou dobu fight s ním, jo. Až doteď. Tolik HPček. Ať ta poslední zruda je ještě zrůdnější a už si nedovedu představit, co. Fakt celý zajímavý, celá sekira, celá motorovka ze zadu, na fuk. Čili kdo i do ní střílel, nevím, nějakýma šprckama, nebo já nevím, co jsem měl na něj jinak použít. Tady bych musel mít takový čál 10 000 nábojů, nebo 100 000. Nebo dobře, 10 000 asi. To jsem ještě neměl. Všecko nabit pěkně. Po těžkým soubojí. Mrkneme, co jsme dostali. Skill point 0. Waypoints. Tady máme na otvírání dveří. Tady je nějaká špuntovka. Wyrmbraid. Destroyer. Toxic. Toxic 75%. Lepší. Zdám, jak 111, 112. Už vyzkoušáme tady tu toxic new weapon. Vapon. Teď tu nezačnu nás, co jsem tady kněl. Tady. Cherry Long. Ah.
Ta je taky brutální. Jsme toho obrovitánského syňucha, jak je rychlej, to jsem nedokázal pochopit. Byl tam a prostě už byl u mě a úplně mě šrotil. Nepředstavitelně silnej démon. Červený. To bude hromadný díl ještě. Já jsem to našel, jinak je to fakt mrtvej na pět. Baseballku jsem našel. Thank you.
takhle prostě mi podpálkuje. To je hajzl. Zase mě dává nějaký šikr. Čím ho mám zničit jako? Kromě ty velkých šupy, když jsme na baráku, mě vždycky odpálkujou. Takže jsme to nabrali za novou vejponku. 88, ale to bude stejně slabý. Damage convert to fire, extra damage fire, damage to fire. Tam dám za to ze sporu fire, jenom nejslabší co mám. A tě pěkná jen tak. Skills, foot 0. Velký hodů dělal to má to chodící horu, nebo co to bylo. Jo, tam je něco na tvé straně. Já se chci podívat, jestli tady není ještě nějaký boss takovej krásný. Thank you.
Ne, tak nic, tuhle je stejně. Wieder steht auf das Wagen wieder. Tady jsou obludy v těch letech. Thank you.
tady teda končila na tým místě, protože asi je to všechno hotový. Takže tím žádná tajná zkratka možná nejspíš nejde. Tak jo, return to portál zpět. To byl skok, že málen jsem to fakt přeletěl úplně na druhou stranu mapy. Chyběl jeden krok před. Zložkámo. No way! You accomplished something without destroying the universe. How wonderful. Oh, Mezu, you're in such a good mood. Did you just come from strangling some kittens? I'm afraid I have exhausted my stash. Right now, I'm just high on life. If we're still calling it that. Hey, tell me something. What's behind those gates anyway? Why do we need to seal them up? It is impossible to describe in human language. In simplistic terms, it is the shadow of reality. The opposite of everything known. All that is unseen. And what happens if the gates open? Our worlds would be sucked together, bound forever in a chaotic morass. A world without meaning, devoid of shadow and light. And Amiona's been keeping them apart single-handed? No wonder she went a little nuts. She was an unfit vessel. She was always the weakest of us. I love that you're not afraid to be nurturing. It is almost time. You should get your affairs in order, such as they are. Take care of any unfinished business and then meet me back here. Once we begin this, there will be no turning back. Ooh, exciting. Jo, do areny s ním bych chtěl.
asi vezmu toho Kerberuse, chci vědět, co to je. Xing has agreed to help us locate Kamiko's body, but he is in a delicate situation. He's selling Zilla out. Those who turn on their employers are not often treated well. Tell me about it. Especially if they have no legs. Does make it hard to do a runner. So you can understand his reluctance to transmit this information over Zilla's communications network. Zilla would be on him like farts on Gozu. Indeed. You must go and see him in person. He will direct you to the body. Once you have freed it, meet me at the outer gates. And how the fuck am I supposed to get it there? Thanks to his thirst for black rain, the body will naturally be drawn to the gates. But we must be careful to intercept it before it arrives. If it drinks too deeply, it may become too powerful to control. Wait. Let me make sure I have this straight. I'm gonna free a monster, then keep it away from the thing it wants most, and if I fail, the world ends? We don't go to war with the plan we want. We go to war with the plan foisted on us by supernatural sociopaths. It's not my first rodeo, Skippy. Let's do this. Yes. Tyjo, tolik vykřičníků najednou. Na, tady k na hlavní mapě. Jak se rychleji už. Tyjo, že už je to nějaká novinka. Tyjo, zdušte Zilla. Co vy tady? So ladies, we're allies now, right? Truce? Oh, definitely, darling. I wouldn't count on it. Oh, glad we're clear on that. You want to settle it now? Just get it out of the way? I'd rather it come as a surprise. We like surprises. Wonderful. So, Mezu needs something? Oh yes, something sweet and forbidden. Oh, I've got something like that right here. You want to see it? Maybe later, when we cut it off. For now, we need something more practical. Shade. The drug? Why? Mezu says you have the inventor living in your head. It would be a shame not to put her to work. What the fuck does he need it for? Do you always question your orders? Or just today? You'll need to gather the raw materials, dear. Time is of the essence. So happy to be working with you two again. Oh, the pleasure is all mine. Skill point and recognition. Wow, too crazy. What does Mezu want Shade for? Maybe he likes to take the edge off now and then. I don't even know if Shade would have an effect on him. He's probably too powerful. Mezu doesn't waste effort. If he's asking for it, it has something to do with his plan. Oh, and about... Sorry, že tě přerušuju, ale potřebuji jít na kompl. Mushi, mushi! It's Xing. Hey, my favorite decapitated immortal TV personality! Wonder if you could help me with I wonder if you could help me with some cash. Oh, I'll pay. But I think you'll enjoy this job. I'm your father to celebrate. I'm redeeming the kid. They're using it to recruit new members for the cult. What? Using TV to influence people's opinions? For shame! Let me guess, you want me to make their transmitter fall down, go boom? I don't fear competition. Besides, their production values are atrocious. So what's the play? Ale tady mám kamoša z budoucna, takže aspoň si můžeme volat skrz čas. Swap it out for one of their regular tapes. Information warfare. I like it. I thought you might. Dělám všecko. Ne, krasavice. Jak jsem si k ní lel hned? Jak jsem si I can't believe it! Zilla's using my research to build soldiers! Well, what did he tell you? That we were saving humanity! Uh-huh. I bet he also said he enjoyed long walks on the beach at sunset. And puppies. What do? We have to stop him! Stopping Zilla's gonna take some resources. You know, if we could get a sample of the chi chip he's using, I might be able to do something. Oh, no problem. I'm sure he just leaves them lying around. No, I know precisely where they'll be. Head to Zilla's R&D facility.
I better stand for rum and daiquiris. Just get over there. 11 plus za krásu. Nějak zavřeli portál, ale jo, vlastně jsme se nepohodli z Gozu. Ukaž, kámo, co máš bez tak hodně věcí. Furt duálky všude, jo. Tyjo, já už si můžu koupit tuto ďábelskou věc. Tuhle brokovnicu. Zkusíte, že ho chci vyzkoušet. Ještě se podívám za ninjou, ale jsem tam všem, ale jsem za ním nebyl. Kazuri prodává jenom. Jo, to vždycky kupuju, karty se hodí, jo. Takové ženy vylepšovat. Starov nenechal tady ještě něco vzácného. Nic mrkne do toho. Brutální. Tady plantila. Myslím a i na toho šmejda, co tam je, bych ho pálkl do té hlavy, co mu tam zůstává na páteři a urval bych mu. Se opřu jen tak vzadu. 2 skill pointy. To je na speed. Slash hit. Trošku zlepším speed. Weapons. To je trojita. To je trojita. A já koupil dvojitou. Ne. No tak teď chci ale vyzkoušet jednu věc. Dual wield. Vidím, že si najde dual wield. Max damage. Shred. Max damage. Nemám, jak jsem chtěl. Spirit of Ice. Jo. Shield Effect 40, to jsem nedal. A tady je něco lepšího. Chill Spirit. Lepší.
kluci, upravíme trošku tady trojitou brokovnicu. Max damage 111%. Max damage 106. Critical. Critical damage bonus, critical damage bonus. Max damage 106. Sticking so peril 69. Critical damage bonus 67. Critical damage bonus 109%. Mé oči zhřely. 109%. Critical damage bonus 90%. A měl jsem tu ještě taky nějaký brutálnější. 110. Critical damage bonus 40%. Critical damage bonus 110. Máš bonus jenom 90, anebo si tady můžu poslat. Damage to large enemies a celkový damage snížení, to je na dost na prd. 110 je dobrý. Damage 59, tady mám dobrý damage a prsí. Sim.
damage to large enemies. Damage to large enemies. Multi shot, shot barrel střel, shot barrel střel. Tady si to musím ještě dořešit teda. Tady 87 critical damage a chain ještě. Kdyby se hodilo knife. Ještě damage. 69 critical a 13 damage. 69 critical a tady bylo kolik? 8000. Equip. Hodíme si místo dvou hlavňové, tak si tam dáme tři hlavňovou. Jasně. Mission. Zíle dvě misi. Teď mám tady misi. Tak jo, pomalu ukončím díl. Mám ještě skilly, kterých mám nula. Ještě si pojím tady. Direct damage co 28%. Healing radio 10. Blast range, check capacity. Impact enemies receive damage. Impact enemy receive. Grip of darkness damage. Vanish mail damage. Million blízku. Už enemy damage. Už enemy damage. Už enemy damage posunulost. Už posunulost. Už enemy blízky. Critical damage bonus, critical damage bonus. Tento ovšem critical damage bonus 46. Tak jo, ještě si tady trošku pohraju a udělám si v tom zase pořádek. Stejně to bude fire nejslabší. Fire zbraň a tam ten třeba silný. Burn effect or ability. Drs. Takže burn, tady jsou všecky. Stapler.
To je dobře vydamažováno. Tady jsou český, dokonice suprový. Tady z něj uděláme prost. Čtyřicet šest třicet dva. Taky z nich dělám duálku. Thank you.
z vampír. Tady je všecko super. Dokovnice super. Ještě všecky slabý devítky, jo. Explosiv, double armor. Fire rate. Wow, to bude devítka je prase, všichni. Obyčejná ucovka. Dostane všech věcí. Co tohle fire? Multishot. Trojitá devítka, jo. A tady super vybuchující IKčkovka. Rapid fire, pěkná zbraň. Teďka jdem si ji střelit, konečně. Zmyslo. A jí s tým zapíjí. A dobře se napíjí. A je trouhlá hněvka, ta bude dobře zabíjet. Sel. Takže. Nemůžu sel. Teď chci sbírat už jenom dobrý, takže prodám to slabý ještě. Tak tam padnou lepší věci, aspoň v tým bude lepší pořádek. Flaking to ano, tyhle věci si to můžeme chvát. Turet. Shot barrel střed. It fire si nechám. Turret, detonate. It multi shot.
armor. Potřebuju flaking gun. Additional projektil plus 2. Takže dobrý na bazooky. Tím nechám. Movement enemy elemental resist. Life drain. Rocket 1 za 7, za 8 litrů skoro 1. Pěkně drahé. Nailgun, tak to zkusíte si, může být dvě, z toho by mohla být dobrá nová jedička. Tak jo, konečně je díl. Do dalšího dílu. Jsou pěkný výtrat, zatím zdušte oči všechny.